to lesky. Když ale Žižkovští poprvé vyrazili na oblídku druhé strany Strahovského hřiště, bylo zle. Ztracený se prohnal kolem trojce slávistů a Zdeněk Koukal předskočil Šenkeříka. Po 9 minut. Když ale Žižkovští poprvé vyrazili na oblídku druhé strany Strahovského hřiště, bylo zle. Ztracený se prohnal kolem trojce slávistů a Zdeněk Koukal předskočil Šenkeříka. Po 9 minutách vystřelili poprvé na branku v minutě 22. a hned z toho byl vyrovnávací gól. Zblokovanou Kalodovu střelu usměrnil do sítě Zdeněk Koukal. Rázem se tak obraz hry změnil a po pěkné narážečce s Naumovem. Pozice kapitána byla na hřiště znát doslova od úvodních minut. Hned v té druhé totiž Žižkovský Kalod obral o míč Abrahama. Přihrál Koukalovi, který křižnou střelou otevřel skóre. Tíša to dobře sklepnul, já jsem si to tam hodil do strany a jak si říkal, zavřel jsem oči, snažil jsem se to trefit na zadní tyč a prošlo to tam, i když skácel dlouhý golman, naštěstí to tam prošlo, no, takže paráda, padlo to tam v brzký minutě, co jsme potřebovali a hráli jsme jako... ...se ale do akce zapojil další z původní trojce útočníků Varadi a jeho střílný centr usměrnil do sítě Zdeněk Koukal. Ostrava pohodlně vedla 2-0, také pro Koukala to byl první gol v sezóně. Jak už to ve fotbale chodí, po drtivém ústeckém tlaku dali gól nakonec Ostravští. Na 4-0 zvyšoval svou druhou trefou v utkání Zdeněk Koukal, kterému ale situaci hodně ulehčilo nedorozumění brankáře Nováka s obráncem Janů. Parcel střílí levačkou, Tečová nástřela, břevno. A ještě velká šance a je to přeci jen gól, který dává střídající Zdeněk Koukal. No a Příbram se dostává do hry, přestože jednou to utkání zase otevřené. Chvála panu rozhodčímu, že ponechal výhodu. Tak to byla ještě ta předcházející situace, ano, střela Tarcela a teď to celé ukončil Zdeněk Koukal. No a co to udělá, když je hráčů Příbramy v pokutovém území více než jeden, nebo dva, nebo tři? No ale hlavně také je to větší odvaha, taková bystrost, chtít mít ten odražený míč a myslím si, že Koukal zaplul do toho utkání jak ryba do vody a velice... Sledujte tuto situaci, Zdeněk Koukal přebere míč a udělá, co je v Příbrami považováno za zázrak, dá gól. Po 431 minutách tak protrhne bídu, která provázela domácí střelce. Ještě do poločasu se ale skóre přeci jen měnilo. Zdeněk Koukal při zahrávání přímého kopu nachytal brankáře Michala Vodla a míč. Poločas otevřela nejpohlednější akce zápasu. Hlavní postavou při ní byl Michal Klesa. V 16. Baníku si pohrál jak s míčem, tak s obránci a Daliborem Vašendou a předložil jako na podnose balón Zdeňku Koukalovi. Ten trefil a Příbram tedy vedla 1-0. S kolegou a těm hráčům celou dobu, co jsem tam byl ten měsíc, říkal, že to, na co se dívají v televizi, že ta anglická liga, že to nejsou roboti, že to nejsou prostě nadlidi a že tohle všechno dokážou hrát taky. A že to je prostě o počítání krocích na hřišti, o zapojení 6 hráčů a víc do útoku. Prostě Příbram měla v této sezóně problém, že když útočila ve dvou, ve třech lidech, nikoho takovýhle fotbal nebaví, už jsem to říkal několikrát.
Thank you.